Vítejte na vlně s mým dnešním milým hostem, kterého vlastně nemusím vůbec představovat. A já bych to klidně představil. Tak celým jménem jako, jestli to zvládneš, protože... Tak jestli to zvládnu, dobře. Máš to složitý. Tak Honza, v tom jsem si jistý. Takhle to je. Gareth. To je super. To jsem se naučil nově a musil, to znám už 30 let. Tak to je super, vidíš. Zvládl jsi to na první dobrou. Super. No Honzo, já jsem moc rád, že jsi si udělal čas a že jsme se mohli potkat v koučovacím ateliéru. Protože, víš, já mám v hlavě už 30 let, nosím jednu otázku. Fakt? A to se vydržela 30 let? Protože nikdy nebyla příležitost, vlastně nikdy jsme neměli příležitost, abych ji mohl položit. Mohl jsi na sociálních sítích? Mohl. Hele, podívej se, mám 30 let, otázka, a to není osobní. Mohl, ale já jsem čekal, až vlastně budeme mít trochu víc času na sebe. Jo. A já se tě musím zeptat. My se musíme vrátit hodně do minulosti. Musíme se vrátit do Brna. Ano, do našeho rodného města. Někteří mě už vyčítají, že tady mám hodně Brňáků. Jako jo, ale to tak víš co, ale my se musíme prosazovat. Musíme. Praha je strašně velká, nás Brňáků je pořád málo. Málo, že jo. Takže jako jo. Já promiňte, do toho stoupím ještě. No. Já si myslím, že Slováku je tady víc jak Brňáků. To je možný. Vidíš to? To je taková hypotetická úvaha. Jasný. No dobře. A takže my se vrátíme do Brna. Vrátíme se do Brna o 30 let zpátky. Takže se psal někdy rok 1991. 2-3. Tak nějak, jo. Ty, já jsem byl na fakultě. Takže mladej. Měl jsem spolužačku. A protože jsme potřebovali se učit na zkoušky, tak jsme obcházeli tak nás různě po brněnských barech a vyhledávali jsme hlavně ty bary, kde se začínalo brzo ráno. Aby jsme tam si mohli sednout, dát si tu vídeňskou kávu, aby jsme tam mohli počítat, my jsme nekrát hodně počítali matematiku, tak aby jsme mohli počítat. A ona jednou tak za mnou přišla a říká, Petře, prosím tě, v Apetitu je novej barman a mně se strašně líbí, musíme tam jít, jo. Tak my jsme šli teda do Apetitu, tam jsme byli už 9 hodin ráno, dali jsme si vídeňskou kávu, my jsme neměli moc peněz, tak my jsme si vždycky dali jenom tu vídeňskou kávu. Stalo nějaké 4 koruny. A při té kávě jsme tam vydrželi celé dopoledne. A tenkrát tam byl opravdu nový barman, a byl velmi mladý, pohledný, a měl delší vlasy takový, navovlasy. A teď střih, několik desítek let zpátky, a mně se to vybavilo tady ta vzpomínka a říkal jsem si, nebyl to ten Honza? Byl. Že jo? Byl. Že jsi byl v Apetitu? Byl. Já jsem po vyučení pracoval v Apetitu, pak jsem šel na 2 roky na vojnu a ještě jsem tam potom do roku 1992 tuším byl. No a už jsem tam nebyl. Nebyl, protože pak se stala taková věc, že než ona tě oslovila, než se než nabrala tu odvahu, tak najednou přišla na přednášku a říká, Petře, on tam není. A nebyl. Ty jsi tam nebyl. Já jsem tam nebyl. A nebyl a to už by měla smůlu, protože v té době už jsem tenkrát zmizel, což ještě nevěděla veřejnost, ale já už jsem zmizel do Ostravy, protože už se nám to doma všechno tak nějak změnilo, protože v době, kdy vy jste chodili do Apetitu a já tam byl jako ten mladý, sympatický, dlouhovlasatý barman, tak jsem měl ženu a první dceru a na cestě jsme měli druhou dceru. No a pak se ukázalo, že jsem na kluky. No ale ještě než se to ukázalo, tak prosím tě, vrátíme se do toho Brna. Ano, mě by to tě zajímalo, jak ty jsi vnímal Brno, když jsi byl dítě, kde jsi vůbec bydlel v Brně? Já jsem měl to štěstí, nebo štěstí, Brno je krásný celý komplet. Já teda nedám na Brno dopustit, je to moje rodné město, já se tam rád vracím dodnes, protože tam mám celou rodinu, mám tam mámu, tátu, mám tam jednu dceru, mám tam bývalou ženu, celou její rodinu a když vezmu dětství, já jsem měl ještě takový to krásný dětství, ty si to pamatuješ taky, dneska už je to trošku jinak. My jsme bydleli úplně v centru, na náměstí Svobody, tam je cukrárna U Mamlasu a takovej vnitroblok. Vnitroblok, no. A v tom pasáž. Vnitrobloku, ano, v té pasáži, tak tam měla babička byt, velikánský, to bylo přes celý patro. No a potom jsme se vlastně z toho centra úplně samotného
odstěhovali zhruba vzdušnou čarou o kilometra půl dál na tehdejší Leninovou ulici, teď je to Kamnicová. A vedle muzea Leoše Janáčka tak je přes ulici vlastně park Piršák. A tam my jsme vedle toho bydleli, zase jsme tam měli velikánský byt, kde bydleli mý rodiče a bydla tam zase babička s dědou, kteří se přestěhovali vlastně z toho náměstí Svobody. No a já jsem tam trávil celé svoje dětství a ten park byl prostě pro to moje dětství tajemstvím, kouzel, první pusy se spolužačkou, venčení pejska, protože já jsem vlastně v den, kdy jsem se narodil, jsem dostal zároveň pejska, kterýho si tedy jako pořídila babička, ale byl můj, protože jsme byli dohromady, jmenovala se Rita, byl to německý ovčák, ta se mnou žila 15 let, takže prostě všechno to, co mě evokovalo a na co rád vzpomínám, to je hlavně to dětství, my jsme pořád byli venku. My jsme měli takto centrum zmáknutý. Jako fakt, že jo, tenkrát se všude chodilo pěšky vlastně. My sice jezdili trolejbusy, jezdili autobusy, ale... Ale kam bys jezdili, jsi byla v centru. Tak právě, jako, jo, kino bylo blízko, my jsme chodili, vlastně tenkrát to bylo snad kino Družba nebo Moskva, nevím, teď je to Skala vlastně. Jo, jako všechno je spojený s centrem Brna. Hele, a měl jsi tenkrát nějaký takový dětský sen, když tady byl Pavel Černoch, no, který jsme o něm mluvili, tak on mi tady vyprávěl svůj zážitek, že on chodil do pěveckého sboru, do Janáčkova divadla a on měl sen, že tam u Janáčkova divadla je zastávka, kterou on jezdil do Mendla, do Mendlánek jezdil a on tam stál na té zastávce a snil o tom, jak jednou to divadlo bude řídit. Tak. To je super, no tak já nevím, jestli to mají všichni, co jsou šehnutí uměleckou cestou. Pavel mimochodem je kamarád dlouholetý, taky se známe z Brna a potkali jsme se pak zase v Praze. Já jsem od 8 let hrál loutkový divadlo Vytřence, to bylo na Tučkové. To bylo na Tučkové a proč se tomu směju? Když člověk ochutná vlastně divadlo Potlesk a tak dále, je malý kluk, tak ti to tak nějak jako prostě nahlodá tu duši, že se tím chceš jednou do budoucna živit. A my jsme měli shodou okolností s tím divadlem vlastně takovou možnost, že budeme točit tu jednu pohádku tenkrát v Typosu. To ještě... Typos ještě televize, tak, když byla... Ano, když ještě... Od apetitu. Tak, přesně tak, bylo to vlastně za rohem. Já jsem tam měl všechno soustředěný, tak kolem dokola. Dneska vlastně Česká televize Brno už je úplně někde jinde, má nádhernou budovu vlastně v Liší. Ale tenkrát ten Typos byl, to byla echta stará, vlastně řeknu, i nevoňavá budova, ale ono to k tomu prostě patřilo, tam všude byly ty pásy a tak. No a my jsme tam točili tu pohádku, jednu skákavou princeznu, to si pamatuju, to mě bylo 11. A já jsem si tenkrát říkal, jak tam všichni právě nosili ty konzervy, tenkrát byly ještě filmový pásy vlastně. Jako. A jak to tam bylo nasáklý, já jsem říkal, tady bych chtěl jednou pracovat jako velký. Mně nenapadlo tenkrát, že v roce 2008 se vrátím do Brna a že v tom Typosu budu 3 roky pracovat a budu tam vysílat Dobrý ráno. Jako. To je takový deja vu, vždycky se objeví. Takže vlastně přesně chápu toho Pavla, který říká, že bych chtěl teda řídit to divadlo a ono k tomu určitě jednou dojde. Já si myslím, že u Pavla k tomu dojde. Jo, on je šikovnej a prostě logicky to musí vyústit. Jo? Jako, on bude zpívat, on bude taková Jiřinka Jirásková v divadle na Vinohradech. Velká herečka, velká ředitelka a on bude velký zpěvák a vlastně bude řídit ještě divadlo. Takže ty tam máš tak krásně, jako, ale to je tam narozený tak teda místo, tak, který tam máš vymáknutý v tom Brně. Ale kdykoliv se tam vracím, já jsem použil teďka to slovo deja vu, nevím, jestli to máš ty, ale vždycky jakýkoliv návrat do Brna, já když prostě se blížím už po té dálnici a teďka je ta odbočka na ty Bohunice vlastně jo, a na Pisárky, protože já jezdím to první odbočkou většinou, já to mám nejraději tím tunýlkem. A normálně vždycky mě to srdíčko tak nějak jako zaplesá a říkám si, jo, je to takový to doma. Cítíš to? A když vylezu, když mám ten čas a vylezu teďka parku nově teda pod Janáčkovým divadlem, v tom parkingu, protože ono se nedá nikde jinde parkovat, a vylezu ven a dostanu se prostě na tu Rooseveltku a tam a najednou zase jdu směrem na tu Kozí a Behonskou a na Městí Svobody.
Je to hrozně hezký a fakt se ti vybaví úplně ty vzpomínky na to dětství. Jediné, co mi tam vidí, jsou ty auta a najednou je to všeho, je takový moderní, všechno už jiný, ale ty vzpomínky tam jsou. Je tomu teďka takový, říkám, své bloumání po Brně, že nemám žádný vlastně čas, dám si nějaký prostor a bloumám, jdu po těch místech, které najednou se to začnou úplně vynořovat z toho dětství. A mimo jiné, naproti tomu Apetitu, tam byla prodejna vstupenek, kam já jsem chodil kupovat si vstupenky na koncerty. Jo, a teď musím teda vzpomenout, tam jsem chodil taky na skupovat vstupenky na Hanu. Anička Zagorová. No, Hanka, to je vlastně naše kapitola. Musíme pozdravit. Hani, zdravíme tě, když držíme se k tomu videu dostaneš, a samozřejmě zdraví, štěstí a všechno to, co člověk potřebuje. Já vždycky říkám, a ty jsi mě to učila, když to budu říkat Hance, že člověk potřebuje hlavně energii, protože jí strašně moc rozdává lidem a potřebuje ji taky dostávat. No a Hanka, vlastně Brno to je spojený taky s Hankou pro mě, protože a to Hanka ani vlastně neví teď, když to bude poslouchat, nebo nevím, asi se mi to někdy řekl, ale když jsme chodívali tenkrát na její koncerty, ať už samostatní nebo se Standou a s Petrem, tak to bylo na stadioně tenkrát. To bylo zase ta Leninka, vlastně Kaunicová teďka. A pro ty, co neznají Brno, tak to byl takový jako největší sál tenkrát vlastně na tu dobu. A to bývávaly tenkrát ještě dvojáký koncerty. Jeden byl v 5 a jeden byl v 8. A tam se stalo to, že vlastně na tom rozhraní Kozí a divadelní, jak byla ta prodejna, tak tam sídlil tenkrát Prago koncert nebo někdo takovej. A Hanka tam asi zřejmě přijela na nějaké jednání, protože s Karlem Wagnerem tenkrát přišli do Apetitu. Do Apetitu, jo. A dali si... Taky ráno. Ne, to bylo večer. To bylo večer. To bylo večer, nebo odpoledne, to už si přesně nepamatuju. Ale samozřejmě tam bylo legendární šampíčko a bylo tam kafe. To jako vím. A mi se hrozně třásly ruce a bylo to takový, jako víš, jako najednou to setkání s hvězdou, protože to prostě tak bylo. A mě o Hance hodně vyprávěla i moje maminka, protože maminka brňačka Hanka studovala v Brně. Tenkrát chodili i tak jako party na takový pijatiky. Což už dneska vlastně s odstupem času se ti zdá jako pohádka, jako sen. No, ale tam vlastně začala moje cesta k Hance Zagorové, vlastně jakoby, jako ta přátelská, ta obdivuhodná a ta. Takže chceš mi tím naznačit, že v tom Apetitu jako to bylo takový jako point, takový místo setkávání? Jo, já jsem to tam měl vlastně zvláštní tím, že Apetit, kdo si ho pamatuje, tak ví, že... Dneska už neexistuje, prostě neexistuje, nás to měl zbožili. Chtěli asi zatračit vzpomínky, ale to si nepodařil. Byl kousek vlastně od divadla, jak Janáčkovýho, tak Mahernovýho. A chodili tam opravdu tehdejší legendy a musím říct a zmínit, že pro mě největší tenkrát mentor, kamarád byla Vlasta Fialová, která prostě to byla dáma. To byla dáma ze všim všudy. Já si myslím, že nikoho neurazím a nepohorším, když řeknu, že se stavovala na svoje ranní, polední a večerní rituály. Vždycky to byla šťopička prostě koňaku. Ale vždycky dokázala ocenit vlastně moji dobrou náladu. To mě těšilo. Ona vždycky říkala, já za tebou chodím hrozně ráda, protože vždycky si dobiju baterky tím směrem, což dneska mě těší. A na druhé straně ona zase mentorsky mě přesně říká, neříkej to takhle, jako dej tam tu dikci, víš, jako učila mě fakt mluvit a věděla, že dělám divadlo vlastně od malinka a jí to hrozně jako imponovalo, že vlastně dokážu dělat divadlo a ještě pracovat, jako normálně dělat barmana. A vzniklo takový, nevím, jestli to řeknu moc povýšeně, ale fakt jako nepsaný přátelství, kdy jsme o sobě věděli a já jsem na ní chodil občas i domů, protože mi vždycky četla, nebo se učila nějakou roli a mě to hrozně zajímalo. Bylo to fakt hrozně hezký. A pak se ty cesty samozřejmě, jak jsem odjel potom už do Ostravy a do Prahy, tak ty cesty se rozdělily, ale kdykoliv měla ještě představení a fungovala, tak jsem přijel do Brna na představení. Takže Vlasta Fialová vlastně byla můj mentor, jo? A bylo to spojení s tím uměleckým světem, s tím velkým, s tím jako obrovským. No a to je prostě všechno Brno. To jsou vzpomínky, které nikdo nikomu nevezme. Mimochodem teda musím říct, mě se na to nikdy nikdo nezeptal. Tomu se říká premiéra, teda jako ze vším všude. To je hezký. Já mě na tom dětství jako baví, víš, co mě na tom baví? Že vlastně
Když člověk hledá v životě nějakou tu svoji cestu, jo, tak možná na některé věci z toho dětství zapomene, možná něčím překryje. Asi. A že je fajn se k tomu vrátit, protože ono některé věci ono už tam probublávaly v tom dětství. Jako, jo. Je to pravda. Asi to tak je, a to zase se dostanu zpátky k té vlastně, která mi vždycky říkávala, tu práci děláte dobře, toho barmana, lidi vás mají rádi, ale ty budeš jednou dělat něco úplně jiného a budeš bavit lidi. Jako, jo. A když ti to řekne člověk jejího kalibru, ale řekne ti to, když je ti 19, je to takový jako ještě neuchopený, byť člověk má ten sen přesně teda jako dělat v té televizi, a to už mě bylo 11, takže už je to 8 let rozdíl, ale pořád si říkáš, jako kde začít, jak začít, Praha je daleko. A ona tenkrát opravdu v těch letech před tou revolucí Praha byla strašně daleko, jako jo. To nebylo takový, že sedneš do auta, jedeš do Prahy, nebo prostě, bylo to všechno strašně vzdálený. Tenkrát i setkání s hvězdou, zpěvačkou, herečkou, moderátorem, to bylo jako úplně nadlidský úkol, jako že jsi někoho takovýho potkal. Dneska vlastně potkáváš běžně lidi, protože ten svět se tak nějak jako stal menší a vlastně ty profese i víc zevšednily, jako když to tak vezmu, je toho všude víc. A možná je to taky tím, že dneska už jsou sociální sítě a všichni o sobě všechno víme, tak je to jiný, je to prostě jiný. A to je na tom našem dětství asi to nejhezčí, že ta doba byla opravdová. Ty jsi musel člověka potkat na to, abys ho viděl. Ty jsi musel zvednout telefonní sluchátko na to, abys ho slyšel. A musel si mít štěstí, že ten člověk má telefon vůbec, že to jde. Protože jinak si musel sednout na šelinu, se říkalo. A nebo volat z budky do budky. Volat z budky, jo. Taky si volal z budky do budky. Že jo, jsme domluveni na přesném čase. A chraň Bůh, když tam byla fronta. To je, a to fronty bývávaly. Já si pamatuju, když jsem bydlel na sídlišti v Komíně, tam byla opravdu na Řezáčové jedna budka a pak další byla až prostě strašně daleko zase. Takže to, a nedej bože, když nešla, když nefungovala, tak se běhnout až dolů, jako do starého Komína. Ne, jako jsou to věci, které dnešní mladá generace už bere usměrně, bere to jako film pro pamětníky, ale prostě my jsme si to odžili. Teď mě připomněl s tím Komínem, jako jo, moje maminka. Komín je hnedka za Žabinama. Ano, žádný komín, Jundorf tam má, Žabistec. Moje maminka, když jela do porodnice, tak tatínek byl na vojně, tak ona mi to vždycky vyprávěla, no tak já jsem musela si zbalit tu tašku a k nám ještě do Žabin tenkrát jako nejel trolejbus, tak já jsem vzala tu tašku a šla jsem teda na Šalinu. Já jsem z toho vždycky byl jako dítě fascinovaný, jasně, že do té porodnice jela jako tašku. Hele, je to zvláštní doba. Nebudu dalek od pravdy, moje žena to měla to stejný potom s naší druhou dcerou, taky protože nebylo jak zavolat si sanitku, jo? My jsme neměli doma telefon, nic tam nešlo vlastně, no. To prostě nebylo. Takže ona věděla, že je zle, tak zaklepala jenom na naší sousedku a říká, on zase za chvilku vrátí se stromečkem, protože to bylo před Vánocema, vlastně to bylo 11. prosince, když se narodila naše druhá dcera. A jela, šla na tramvaj s tou taškou a jela do porodnice. A jela taky? Jela do porodnice. Šalinou. Tak. Milosrdným bratřím. Milosrdným bratřím, jo. Ano. Když to naše starší dcera se narodila na Veveří. Teď jo. Už tam není porodnice, je tam pizzerie. Jo, jo. Tak. Hele, Honzo, a tenkrát, když jsi chodil do té Jitřenky, tak Tučkova 34. A tak co tě tenkrát bavilo nejvíc? Co to bylo, jako, co tě na tom zajímalo? Mě na tom divadle bavila nejvíc ta parta lidí, která tam byla. To bylo zase něco neopakovatelného, co člověk jen tak jako vlastně nezažije. Tam byly různé věkové kategorie, byly tam děti vlastně od první, druhé třídy a končili tam až dospěláci, jako opravdu. A byly dva soubory, dětský soubor Loutkovýho divadla Jitřenka a dospělý soubor. A ono se potom v určitý fázi prolínalo, když ti bylo třeba těch 17, tak už si byl skoro ten dospělák. A vlastně všichni k sobě měli hrozně blízko, všichni byli jedna parta a jsme si připadli, aspoň já se na to dívám teďka s odstupem, jako bráchové a ségry všichni. Protože jsme dělali ty díla, které potom těšili ty ostatní děti a jejich maminky. A bylo neskutečné, že jsme to vlastně vůbec dokázali. Jako. Ale jak tě to napadlo vůbec? Jako, nebo tě někdo popostrčil? Popostrčila mě moje kamarádka, která, když jsem už bydlel v Komíně právě, tak na Kristenové vlastně, ve staré škole, Přenová ještě nestála,
Tak přišla jedna velká holka z 8. třídy, Eva Doležalová se jmenovala, a říká, jestli je tady někdo, kdo by chtěl hrát loutkový divadlo, tak máme sraz ve 3 hodiny u trolejbusu, kde byla konečná u kostela, a říká, přihlásíte se někdo? A ona se přihlásila polovina třídy. A ona takhle obešla ale všechny třídy, podotýkám. A to bylo, fakt ve 3. třídě jsme byli, mě bylo 8. A nakonec teda jsem šel na ten trolejbus, jakože teda budu v tom divadle, a byl konkurs v tom divadle. Ale na ten konkurs přišla ona a já. Jinak nikdo tak nebyl na tom, na té trolejbusové zastávce. Takže si konkurs vyhrál. A teď to bylo, no ono to nebylo tak jednoduchý, ale ona se divila a říká, kde jsou ostatní, já říkám, já nevím, a říká, že celá zásoba tolik, já říkám, no to je fajn. Tak jsme jeli spolu, tak jsme si povídali, ona mě vyprávila o tom divadle. Přijeli jsme do toho divadla a byli tam, byl jsem tam já, pak tam byl ještě jeden kluk, který ho zase někdo dovezl vodinu, a byly tam 3 holky. Později jsem jim říkal 3 slepice, Dáša, Jitka, Iveta. A my jsme všichni tím konkurzem prošli, všichni si nás tam nechali, začali jsme prostě mluvit, zkoušet a tak dál. A půl roku od toho konkurzu už jsem poprvé stál na jevišti a hrál jsem svoji postavičku první z loutkovým divadlem, a byl to mraveneček. Byl to obyčejný takový mravenec, takový upletený, nebyla to klasická loutka, protože tam se hrálo jak s marionetama, tak s patikovými loutkama, s plošníma loutkama. Prostě bylo tam toho hodně, majenásky jsme měli. No a stala se taková jako dobrá tradice, že vlastně všichni ti, kteří jsou noví, tak jsou zapojení, a ono se většinou ukáže za rok, jestli vydrží. A my jsme všichni vydrželi. To bylo zajímavé. Všech těch 5 nových vydrželo. No a bylo to fajn, protože pak další rok zase někteří už přešli do toho dospělého souboru. No a teď se vrátím k těm 3 slepicím, který byly. Protože jedna z nich, Iveta, se stala později mojí ženou. Tam se s ní spotkal. Tam jsem se s ní potkal. My jsme se znali prostě od 8 let. Od 8 let a v 15 jsme spolu začali chodit. Jo, takže to je takový, ale pro mě opravdu pan režisér Franta Písek o nich vždycky říkal 3x, protože oni vždycky přijeli spolu, odjeli spolu, mluvili spolu, seděli spolu, hráli spolu vždycky jako podobnou nějakou postavu. A já, protože furt někde štěbetali, tak my s klukama jsme jim vždycky říkali 3 slepice. Ne 3x, ale 3 slepice. Ještě to rád opakuješ jako. Jo, já to vím, moje žena to ví, že to takhle jako je. Já si myslím, že dneska už to bude s takovým nadhledem, ale bylo to nejhezčí období. Bylo to nejhezčí období a já jsem vlastně divadlo dělal až do svých 19 let. A když potom vlastně šel zdál, tak víš, paní profesorka Hoginová tomu říká vyhmatávání. Člověk jako vyhmatává vlastně, co je mu v životě nejvlastnější. Tak teďka už jako tuším, že tam byly nějaké zárodky něčeho. Nějakého exhibicionismu, jako to tam něco tam bylo. A jak potom si jako dál vymotalo? Víš co, ono, zase se to traduje k tomu divadlu. Já nevím, kde se to ve mně bralo. Ono to postupovalo pak v mý kariéře pořád dál. Někdo tomu říká štěstí, někdo tomu říká náhoda, ale platí pravidlo, a to zase mám od Hanky Zagorové, že štěstí a náhoda přeje připraveným. A ono fakt asi na tom něco bude. Anka si to taky prožila, odžila vlastně, tak je to o štěstí, tak je to o těch ambicích. A je to o určitý drzosti, kuráži, nevím. Protože třeba v tom divadle se stala jednou věc, že jsme točili pohádku a tam se natáčely písničky, které se nemohly zpívat živě, takže se točili už klasicky na pás, na playback, a pouštěli se pak v té pohádce u toho představení. A my jsme tam měli Zdendu Duška, což je dneska jako dobrý uznávaný režisér paradoxně. A ten zpíval vždycky všechny party, protože měl hezký hlas, hezky zpíval. A vždycky se to vědělo. Stejně tak jako Ivana Šera zpívala zase holčičí věci. Jo, a tak to bylo. Jenže Zdenda jednou onemocněl. A my jsme museli natočit písničku. A teď bylo, co budeme dělat, jak to natočíme. A já ze svojí drzostí jsem řekl, taky natočíme. Jo, takhle. A tak jsme natočili písničku do pohádky tenkrát, byl jednou jeden král, a vlastně každý říkal, aha, on umí i trošku zpívat. A od té doby už najednou, to nebyl jenom Zdenda, který zpíval, ale už jsme zpívali ty písničky na střídačku. A takhle to šlo dál, protože potom, když už jsem, a to opustím to Brno, byl vlastně v Ostravě, tak tam se otvíralo rádio, to už bylo po revoluci, to bylo v Opavě, opavský rádio Helex, který ale sídlo mělo v Ostravě. A byl konkurs zase. A já
si říkám, to by mě asi bavilo, rádio, protože do té doby jsem ho nedělal. A já jsem šel na ten konkurs a teď bylo zvláštní, že já, jak jsem tam seděl, tak přišla najednou jedna paní a říká, vy jste se přihlásil na ten konkurs a co jste dělal předtím? A já říkám, no dělal jsem divadlo a nadechl jsem se a nic víc jsem ale nestihl říct. A ona říká, jo, jo, tak to jste vy. Nic. A bylo to takhle. Šel jsem před tu komisi a oni říkali, no vy jste na ten konkurs ani nemusel chodit, vy děláte to divadlo. A já jsem vůbec nevěděl, o čem mluví. Nikdo nevěděl, že dělám loutkový divadlo. Ale slyšeli to slovo divadlo, který jsem teda napsal do dotazníku, což je pravda. No a ten majitel toho rádia tak mi říká, budeme mít v Jeseníkách soustředění 14 dní, aby jsme se naučili teda jako dělat to rádio a vy je to budete učit. A teď já jako, víš, jsem mohl říct, a jak je to mám učit, jako, a já jsem to neřekl. Já jsem to ty prostě, jsi šel do té nekomfortní zóny. Já jsem to prostě neřekl a já jsem si pak říkal, jak já je budu učit jako rádio. A teď jsme přijeli do těch Jeseníků a tam byli nachystaný, jakože panely rádia, opravdu, aby se vysílalo do zdi, čudlíky, aby jsme se to naučili ovládat. A mě teda knoflíčky a takové věci, to mě bavilo. To já jsem fakt znal i z toho našeho divadla, protože tam ty mixážní pulty a to všechno bylo. Takže to já jsem uměl. A oni, což jsem se dozvěděl později, si mysleli, že jak dělám to divadlo, tak umím mluvit. A vlastně rádio, to je takový divadlo. Yes. Takže to ty ostatní budu učit. A já jsem to fakt učil. A stalo se to, že já jsem vlastně byl moderátor, který zahajoval vysílání rádia Helac. Byl jsem jediný, který z těch lidí, kteří v tom rádiu pracovali, neměl vůbec rádiovou průpravu. Vůbec. A byl jsem ten, který je chudáky učil mluvit. Tak Honzo, a teď pojďme to zkusit vydefinovat. Co to teda bylo? Bylo to trošku jako, že jsi šel do té nekomfortní zóny? Nebo to byla trošku drzost? Nebo drzost, to... drzost. Jenom slovo drzost. Že jsi, nebo že to má to... Já jsem prostě chtěl, já jsem si asi věřil a... Já jsem se bál, a to si teďka už pojmenovávám zpětně, já jsem se bál, že když to neudělám, takže to nebude. Že to profičí a tak člověk to prostě, prostě nebude. Jo. A takhle je to s každým dalším moderováním, protože pokud v sobě nemáš tu kuráž a drzost, to byl pak i konkurs na snídaní znovu a do Ačka a podobně, vždycky tam byla ta dávka té drzosti, té suverenity, vlastně, že to dokážeš. No a teď mi ještě řekni, co se dělo jako uvnitř tebe, jak jsi s tím zpracoval, co to s tebou jako dělalo? Mě překvapilo, že mě to šlo. Když jsi tam přijel na to soustředění v tom Jeseníku, jestli se tam můžeme vrátit. No jasně, jako, jasně. Vrátíme se tam, co to s tebou dělalo, než jsi před ně předstoupil, jako... Nic, já jsem se těšil. Jsi se těšil? Já jsem nechal to jako plynout? Úplně plynout. Tam bylo totiž to, že vlastně, a to zase se vrátím do toho Brna, tím vlastně Fialový, ona právě mě vždycky dávala texty. A já jsem před ní pak četl texty, ona mě opravovala, kam mám dávat důraz, kde zase naopak mám vynechat i třeba čárku, která tam byla a podobně. Jo, takže to já jsem všechno v sobě měl a najednou jsem... Co na to mohl postavit? Jako? Tak, ale ono to vypadlo automaticky. Vždycky. Automaticky. A já jsem jim rozdal texty, protože jsem věděl, že zjistím, jak mluví tehdy, když budou číst. Takže jsem měl normálně fakt jako knížky nebo časopisy, to už si nepamatuju, to jsem jim dal a každý z nich měl ten text přečíst. A já jsem normálně slyšel, kdo mluví blbě a kdo mluví dobře. A začal jsem je opravovat, jako ta Vlasta Fialová. Ta Vlasta. Tak, já jsem se stal takovou Vlastou. Protáhl ale ono to zafungovalo. Mm-hmm. Ono to zafungovalo a vlastně zafungovalo i to, že já vlastně nikdo na mě pořádně nepozná, že jsem z Brna, nikdo neví, že jsem trávil velký čas v Ostravě. Když chci mluvit tak, mluvím tak, když chci mluvit tak, mluvím tak, ale jinak se snažím mluvit správně česky a jenom v takových těch chvílích jako žoviálnosti nebo to, tak si pustíš vlastně tu fantazii. Ale jinak si tu dikci vlastně tak jako zakóduješ. Takže drzost, fakt slovo drzost jako určitě použiju, protože bez té své vnitřní drzosti bych se asi nikam nedostal. Hele, a teď to střihnu těch 30 let, jako jasně, jo. Jasně, jsme tam. A kdybys měl říct, jako, teď jsme se podívali na to Honzu, který tam je v tom Brně, jako to dítě, jo, a teď se díváme na dospělýho Honzu, tak jako, v čem vidíš jako největší ten svůj posun? Jak je dneska vlastně Honza? Já si myslím, že pořád je to ten stejný malý kluk z Brna. Ale je tam ten základ, který tenkrát byl.
Já nechci použít takový to kliše, že věk je jenom číslo, protože to je, ale samozřejmě jsou tady prožitky, zkušenosti, pády, výstupy do výšek, jako je tady určitá pozornost médií, sláva a zase propad. Každý z nás, kdo si tady tou branží prochází, tak ví, že nic netrvá věčně, ale v jádru pořád si myslím, že jsem ten kluk z toho Brna, který ho vychovala máma s tátou, babička s dědou de facto. A vlastně pořád stavím jenom tady na tom základu. A já si pamatuju na to, co mi říkávala fakt moje babička, že člověk si může pustit fantazii. Můžeš si vlastně vymýšlet, ale musí to mít všechno strašně racionální základ, aby, když tě to setne, tak aby si věděl, z čeho si vlastně vycházel. A babička mi právě tenkrát říkala, že nejlepší je říkat vždycky všem pravdu, protože si nemusíš pamatovat, co jsi vymyslel. Protože to je to nejhorší. No a to je asi to, co mi zůstalo a proto jsem takový, jaký jsem dodnes, protože nemusím kličkovat. Nemusím kličkovat, já vím, že to někdy bolí, někdy je to nepříjemný, ale prostě říkám pravdu tak, jak je, píšu pravdu tak, jak je. A já si myslím, že to lidi poznají. Víš, že i navenek to potom je takový, že si to spojí právě s těma rokama zpátky, protože lidi, kteří mě sledují, tak mě sledují třeba od doby Ačka, což je od roku 1996-7, jo. A to už je přece jenom dost dlouhá doba a ví, že pořád jsem to já. Nemusí hledat, jo. Pořád ví, že co jsem řekl tenkrát, to říkám teď. A když jsem náhodou tenkrát něco řekl a udělal jsem dneska něco jiného, tak vím, že řeknu, tenkrát jsem se mýlil. A víš, co je taky úžasný, že má tak člověk jako nějak čistý stůl, že kdyby se cokoliv v životě přihodilo, stalo, takže má tak nějak jako uklizeno. Tak. Je to hrozně důležitý, a zvlášť v dnešní době, která je strašně hektická a vlastně nevíš opravdu, co bude za hodinu, nevíš, co bude zítra, jako to vůbec a v tom pracovním světě úplně, tak pořád je to takový, jako že máš čistou hlavu, no, to je asi to nejdůležitější. Ale teď jsem si všiml, že jsi natočil písničku. Kterou? Tak zase vzpomínáme na Hanu, tak Černýho Páva. Tak zpíváš pořád. Zpívám, ono mi to zůstalo. Já vždycky říkám, a není to proto, že to člověk říká jenom, aby to říkal. Nejsem zpěvák, nebudu zpěvák, nikdy se tím nebudu živit jako v tom pravém slova smyslu. I když byla doba, kdybych tenkrát mohl, jako asi, když jsem dělal divadlo a kdybych se rozhodl, že chci víc zpívat. Jako nějaký příjemný klub, takový. Tak, jako možná, já jsem pár takových představení měl, nikdy, neříkám, že nikdy, ale já když jsem si napsal svůj text, tak já jsem nikdy nepamatuju. Nikdy, to je prostě strašný, jako. Takže já bych ho musel prostě mít před sebou. A když se naučím text od někoho jiného, tak je to fajn, ale zase ta písnička není moje. Ale koketuju vždycky s tím, že když mám nějakou náladu, a to je to nějaká pozitivní nálada, depka, nebo chci nějaké poselství, nebo něco takového, tak si vždycky najdu nějakou písničku, nebo vymyslím písničku. Buď to je to cover, věc typu Černý pád, což je taková náhoda, a nebo je to písnička, která ve mně evokuje dětství, což byly nedávný Tři kříže, který jsem udělal, to je písnička, kterou mi zpívala babička, táta. Vždycky, když jsme jezdívali na čundry s tátou, tak prostě tam se to všude hrálo na kytaru. Takže to jsem se vrátil do toho dětství. A vlastně Kuba Kubín, náš rodinný kamarád, to je strašný talent. Mimochodem Hance napsal dvě písničky na poslední desku. To je prostě genius typu, že mu ráno zavoláš. Kubo, potřeboval bych takovou a takovou písničku, protože třeba to má nějaký poselství. A on, jo, tak já se nad tím zamyslím a mě za hodinu přijde písnička i s textem a je dokonalá. Jako jo. Takže to je, když máš vedle sebe takovýhle lidi, tak se to dělá samo. Ale právě pro to, co ty říkáš, jednou se může stát, jen 55 za chvilku. A fakt se může stát, že si řeknu tak a jít právě do toho nějakého malého klubíku, pozvat si tam skutečného zpěváka, zpěvačku, nevím, a dát si tam 3-4 písničky vlastní, že to může být vlastně jako fajn, pěkný, může být hezký. Ale musím se tě zeptat na jednu věc, protože ty jsi optimistický člověk. Vždycky tě vidím jako naladěnýho,
optimistickýho, za jakýkoliv okolnosti, jako... Jo, to bys musel být se mnou doma. Kdyby se zeptal z mýho Jakuba, tak nejsem vždycky optimistický. Jako Kuba je tady nenávědný. Jako chceš tomu něco říct? Nechceš. Kuba je tady s námi, kdybyste nevěděli. Tak já tě vnímám jako optimistického člověka. Asi jsem optimistický. A potom tě poslouchám v těch písních a tam najednou je to takový melancholický, je to úplně jiný. Ale tak jak to máš tu melancholii? No, já... Teď to bude znít blbě. Aha. Já ji vlastně miluju. Já ji mám strašně rád, protože v melancholii je nejvíc nápadů, nejvíc inspirace. Já jsem vždycky říkával, a to mi musí zase Hanka odpustit, jak když jsem měl depku, nebo když se mě chtělo hrozně brečet, že se mi něco nedařilo, nebo že to bylo prostě všechno špatně, tak jsou lidi, kteří prostě tomu jdou naproti a nějak s tím bojují, já ne, já jsem doma zhasnul, zatáhnul závěsy, zapálil svíčky, pustil si Hanku, ty největší ale depky, jo, s Bohem dobrá firma, už se mi nechce jít dál, kapky a takovýhle věci, já jsem se tak vybrečel, já jsem u toho vypil vždycky třeba 2-3 lahve vína, tenkrát jsem pil víno, hele, já jsem se ráno probudil úplně, a proto všechno. Usněli, všechno bylo fajn, bezvadný, roztáhal jsem závěsy, svíčky už nehořely. Hanka byla optimistická, už zpívala letní kluky nebo něco takového, diskohrádky. Prostě o tom to je, ale já jsem se fakt naučil ordinovat, já když potřebuji něco vymyslet, když potřebuji nad něčím pracovat, co potřebuje takový ten šmak vlastně toho našeho kumštu, já si tam fakt jako pecky do uší, pustím si právě tady ty depky, a u těch depek já vymyslím fakt spoustu věcí. To tak je. A nebo jsou to bezesné noci, což Kuba zná, já třeba fakt jdu spát v 10, usnu, o půl jedný se probudím a pak do 5 do rána nespím, ale vymýšlím si přesně tady ty věci, které jsou. A tak to je. Čím teď žiješ? Na co se těšíš? Na co se těším? Je to spousta výzev. Zase přesně je to o tom jednom konci té etapy, to je ta jedna televize. Já ani vlastně už nechci říkat úplně její název, protože každý ví, kde jsem byl a kde jsem trávil čas. A nemyslím to vůbec jako mstu nebo zle, ale ta etapa se prostě uzavřela. A já třeba strašně rád vzpomínám na Novu, na Primu, na Českou televizi, protože všechno to bylo podmíněné časem, kde jsem zrovna v tu chvíli byl a slušně jsme se rozloučili ve chvíli, kdy to prostě nemělo fungovat dál z nějakých důvodů, by to ten pořad skončil, nebo já jsem už nemohl tam být, nebo jsem tam nechtěl být, což byla taky taková situace jednou v médiích nastala, že jsem připadl si takový jako už vyštěvený, já jsem takhle skončil sám v roce 2003, když jsem přišel a řekl jsem, že už nemůžu a nevěděl jsem, co bude dál. No tak tady v té televizi to bylo trošičku jinak, ale vzpomínám na ní strašně rád. 5 let života, bezvadný lidi, jako strašná zkušenost, možnosti dělat věci, které jsou. A mě strašně mrzí, když seš přítomen toho, kdy něco, co jsi tak nějak jako budoval, teďka padá. Padá a padá to zbytečně. Jako jo. A to je strašně špatně a já si myslím, že by se to prostě nemuselo stát, ale je to o nějaké sebereflexi, ale to je jedno, to je úplně jiný téma. A já se těším na tu budoucnost, na ten nový začátek a je to právě to koketování s tím, co bude, jak bude. V hlavě mám vymyšlený, mám vedle sebe kreativního partnera, takže je to fajn, takže můžeme o té práci mluvit spolu. Mám vymyšlený, co to bude, budeme pomáhat lidem, to vím určitě, bude to věc, která bude sloužit lidem, bude mít podle mě ohromný smysl, ale k tomu všemu, to je jedna část, a k tomu všemu se chci bavit. A ty si to tady nakousl těma klubíkama a tak dál. Ono to nebylo asi úplně o písničkách, o tom jsem tak dalece nepřemýšlel, i když tam vždycky já nějaký pěvák bude, jako jo, to zase jako ne, že ne. Ale já bych chtěl mezi lidi, já bych fakt chtěl jezdit s talk show svojí. Vím přesně, jak bude vypadat. Jestli se k ní ještě něco dodělá, nevím, nemůžu říct, ale já chci mezi lidi, já chci prostě jezdit do malých vesniček, do malých měst, chci být klidně v knihovně, v hospodě, je mi to úplně jedno, ale chci ten živý kontakt, je mi jedno, jestli přijde 10 lidí nebo 100 lidí, to je prostě fuk, ale chci být s nima, aby pochopili, že ten Honza není fakt jenom ten televizní, ale že je opravdovej. Mě o to lidi strašně moc prosí a
já jsem se nad tím nikdy nezamyslel. Víš, jak pracuješ v televizi, já jsi tam každý den, tak vlastně máš pocit, že ty lidi tě mají a že jsou přejezdní, protože tě vidí každý den. A mě nikdy nenapadlo, že skončím v televizi a že mi lidi začnou psát tak, a teď je ten správný čas, abyste za náma přijel. A teď je to. A přijeďte tam, a přijeďte do Uničova, přijeďte do Bratislavy, přijeďte do Košic, jako, protože já to mám ještě s tím slovenském propojení. Jo, přijeďte do Náchoda. To je tak hezký. Tak hezký, že teďka záleží opravdu jenom na tom to prostě už uchopit a rozjet se. A na závěr mi, Honzo, prosím tě, musíš prozradit. Ne. Ty máš takový nějaký kouzlo nebo tajemství. Já nevím teda, v čem spočívá, ale... Já mám kouzlo, tajemství. No, ale já ti to popíšu. Musíš, kdybys měl, tak mohl prozradit, jo. Já nevím, čím to děláš, ale ať už moje maminka nebo třeba moje tchyně, tak ty cokoliv bys udělal, nebo si na sebe oblekl, nebo i kdyby si stal i na hlavu kastrol prostě, tak u tebe je prostě všechno dovoleno. Zatímco já bych měl komentářů, že už nemůžu nosit ve svém věku Mickey Mouse, že jsem se dočistal zbláznil, tak jako když se objeví Honza Musil, tak prostě najednou jako se dělá jako, že to je v pořádku. A to prostě musí být nějaký kouzlo, protože já si to jinak nedovedu vysvětlit. Já nevím. Jo, tak čím to děláš? Víš co? Teprve to já to nedělám. Já to nechávám být. Takže ty mi nedáš žádný recept. Na tom jako není recept. Hele, je to... Já ti řeknu jednu takovou historku, možná jsem ti někdy říkal, ale... Slovensko rovná se kostely. A názorově na osoby, jako jsem já, to znamená chlap, který má doma chlapa, tam to není úplně jako nakloněno tak, jako že to je normální a podobně. Ale jedna paní mi napsala, a podotýkám hodně stará paní babička, mi napsala, že teda ty geje jako ona úplně jako nemusí, že kdyby přišel její vnuk, že vůbec neví, jak by to vzala, ale že já teda s tím mým kupkom, že je to v pořádku. Že to je úplně v pořádku, že nám moc fandí. Jo, jo. Víš, tak, tak já nevím, čím to jako je. Tak já nevím, jestli kdybych byl dopravy úplně jako Mickey Mouse, tak jestli by to taky jako prošlo, jako, tak prostě musím jít Mickey Mouse. Ne, já si myslím, že to je přesně o tom, jak těm lidem vstupuješ do toho obýváku. Stáváš se jejich součástí, jsi prostě jejich kámoš, jejich syn, jejich vnuk. Pro někoho jsem prostě jenom parťák. Jako jo. Pamatuju si jednu paní, která když mě potkala, a to bylo zhodou okolností v Brně, tak říká, konečně vás vidím živě. A já říkám, je tak, že to je milý, a ona říká, já si s váma furt povídám. Říká, vy v tom svým pořadu položíte otázku a já vám odpovím. A vy mi kolikrát odpovíte tak, jako, že čekám, že mi odpovíte. A nebo říká, já vařím, a vždycky říkám, Honziku, bude ti to chutnat? Jo? A ono to asi k té naší profesi takhle patří. Víš, jako je to, co hledám já, unik v písničkách, inspiraci v písničkách, svoji náladu. Lidi to zase hledají třeba někteří v knížkách, někteří ve filmech. Tak jsou potom lidi, který, přiznejme si, že spousta lidí, kteří jsou sami, úplně sami. A potřebují mít toho parťáka, někoho, na koho se vlastně těší. Jo? A pokud splňují tady ty náročné požadavky, je to úplně super, protože já jsem vždycky říkal, že moje práce má smysl tehdy, když potěší alespoň jednoho člověka. Tak to já jsem moc rád, že vyjedeš do toho terénu a že vlastně se tam třeba i ti, co jsou sami, a že přijdou, tam, že přijdou a že mají tu příležitost se potkat a udělat si třeba hezky. Doufejme, že to všechno vyjde. Tak já ti budu moc držet pěsti. Jsem moc rád, že jsi přijal moje pozvání. S tebou by se vykládalo. Jestli jsme si k tomu dali víno, no tak to by bylo. Tak to by bylo úplně. Ano, to bychom vysílali po 22. večer možná i. Tak ti moc děkuju. Děkuju, Petře. A přátelé, s vámi se budu zase těšit příště na vlně. Mějte se moc hezky. Mějte se fajn.